Pokračuje vysílání Studia Kalich. Nyní uslyšíte slíbenou druhou část epilogu jako prologu Jana Campbella. Založení Světového ekonomického fóra VEF umožnilo Klausu Švábovi stát se jedním z nejvlivnějších lidí na světě. Velký reset, který prosazuje na globalistickém poli hodila jedním z nejdůležitějších vůdců současné doby. Není proto divu, že napsat příběh o Švábovi představuje komplexní úkol spojený s osobním rizikem, utajovanými, v některých případech odstraněnými, zřejmě důležitými informacemi. Uvedené dovoluje předpokládat, že Šváb je člověk s kvalitní maskou, hrající dobře inscenovanou roli, který dává přednost pobytu ve stínu a vychází na světlo dne, když je skutečně potřeba a nehrozí úžeh nebo úpal. Švábský příběh Příběh rodiny Švábů nutí ptáce. Za prvé, je Klaus Šváb skutečně přátelská osoba, která chce udělat dobro pro lidstvo, nebo jako syn nacistického kolaboranta pokračuje v práci otce, který aktivně pomáhal nacistům? Za druhé, je Klaus Schwab podnikatel, kterému můžeme věřit, že chce vytvořit spravedlivější společnost a pracovní místa pro obyčejného člověka, nebo je to člověk, který pomohl společnosti Sulcu Ešravis k technologické revoluci a pomohl nelegální výrobě jaderných zbraní v jeho africkém rasistickém režimu apartheidu? Za třetí, co měl Klaus Schwab v roce 2006 skutečně na mysli, když prohlásil, znalosti budou brzy dostupné všude, říkám tomu googlizace, globalizace. Už to není o tom, co víte, ale o tom, jak tyto znalosti používáte. Musíš být kardiostimulátor. Nežij v době, ve které bych měl prostor a čas přiblížit čtenářům podrobněji životní příběh Švábů a tak kvalitně dokázat na základě omezené znalosti faktů, analýzy fyziognomie, řeči a činnosti VEF, že Klaus Schwab nepraktikuje to, co káže. Osobně mu a priori nevěřím. Skutečnost, že je jednou ze tří priorit VEF nešíření jaderných zbraní. Protiřečí skutečnosti, že Klaus Schwab a jeho otec Eugen pracovali na šíření jaderných zbraní, kdy byli podnikateli. V případě Schwabů, historie rodiny odhaluje mimo jiné zvyk pracovat s genocidními diktátory kvůli zisku a moci. Nacisté a jeho africký režim apartheidu jsou dva z nejhorších příkladů krátkozraké orientace Schwabů. Otázkou je, zda to v té době mohli nebo nechtěli vědět a zda případný obrat k prioritě o nešíření jaderných zbraní je skutečně výsledkem funkce svědomí nebo vědomí Švába. Klaus Schwab se totiž úspěšně pokusil zakrýt svoji účast v nacistické éře. Prostřednictvím VEF pomohl rehabilitovat politiku kontroly populace pomocí eugeniky, O které jsem se také zmínil v jednom z posledních příspěvků. Proto se nabízí otázky. Za prvé, existuje nějaký důvod domnívat se, že šváb se zásadně změnil a že není ničím jiným než moderní veřejnou tváří staré agendy, jejíž přežití musí být zajištěno? Za druhé, Nesnaží se Šváb realizovat čtvrtou průmyslovou revoluci s cílem vybudovat základ čtvrté říše? K odpovědím na uvedené a jiné otázky vede mimo jiné článek nezávislého žurnalisty z Cardiffu, z Walesu, Johnny Vedmura, Šváb Family Value a také The Bob Murphy Show. Doporučuji seznámit se s příběhem otce Klause Švába, Eugena Švába. Který řídil nacisty podporovanou německou pobočku švýcarské strojírenské firmy e -Service. Ta byla během války vojenským dodavatelem a byla označena jako Nacionál Socialistischer Model Betrieb. Společnost využívala mimo jiné nucené dělníky a podporovala úcílí nacistů vyrábět těžkou vodu pro jaderný program. Mladý Klaus Schwab byl členem představenstva zmíněné společnosti. Podílel se tudíž na rozhodnutí poskytnout rasistickému režimu apartheidu v Jižní Africe potřebné vybavení pro vstup do klubu jaderných mocností. Proto trocha historie nikoho nezabije. Dá se to vyhledat na internetu. 10. července 1870 Dědeček Klause Švába Jakob Wilhelm Gottfried Schwab se narodil v Německu v bádenském velkovévodství. V roce 1870 v něm vládl 43-letý bádenský velkovévoda Friedrich I. V roce 1893 se 23-letý Gottfried Schwab vzdal německého občanství, opustil Karlsruhe a emigroval do Švýcarska. Tam se setkal s opět let mladší Marií Lapertovou z Kirchbergu u Bernu. 27. května 1898 se vzali v Rockville a 27. dubna 1899 se jim narodil syn Eugen. Když bylo Eugenovi asi rok, Gottfried a Marie Schwab rozhodli se vrátit do Karlsruhe, kde Gottfried opět získal německé občanství. Eugen Schwab kráčel ve jejich svého otce, stal se strojním inženýrem a radil svým dětem, aby dělali totéž. Eugen začal svoji kariéru v Ravensburgu u německé pobočky zmíněné společnosti Escher -Wies. V kontextu uvedeného se nachází historie pro následování židů v Ravensburgu. Jedná se o smutný příběh, který dokazuje, že nebylo to poprvé, co antisemitismus v regionu ukázal svou skutečnou tvář. Připomínám pouze, že ve středověku byla v centru Ravensburgu synagoga. Byla zmiňovaná v roce 1345, sloužila malé židovské obci v roce 1330 až do roku 1429. Na konci roku 1429 a až do roku 1430 byli cílem pro následování židé, což vedlo k odpudivému masakru, týrání a zatýkání židů v nedalekých městech Lindau, Iberlingen, Buchhorn, dnes Friedrichhafen, Merzburg a Konstanz. Klaus Schwab Narodil se 30. března 1938 v německém Ravensburgu jako nejstarší dítě rodiny. V letech 1945 až 1947 Klaus navštěvoval základní školu v německém AU. V rozhovoru pro Irish Times v roce 2006 Klaus Schwab připomíná: Po válce jsem byl předsedou Německo-Francouzské národní asociace mládeže. Mými hrdiny byly Adenauer de Gaspieri a de Gaulle. Klaus a jeho mladší bratr Urs Reiner šli ve stopách dědečka Gottfrieda a otce Eugena. Proto se stali strojními inženýry. Klaus navštěvoval Spon gymnázium v Ravensburgu. V letech 1958 až 1962 pracoval pro různé inženýrské kanceláře. V roce 1962 dokončil studium na ETH v Curychu, poté ekonomii na univerzitě ve švýcarském Friburgu. V letech 1963 až 1966 pracoval jako asistent generálního ředitele Německé federace strojírenských inženýrů ve Frankfurtu. V roce 1966 získal doktorát na ETH Zurich a v roce 1967 doktorát z ekonomie ve Freiburgu a později Master of Public Administration na J.F. Kennedy School of Government na Harvardu v USA. Během studia na Harvardu Klauze Švába učil mimo jiné Henry Kissinger. O něm později řekl, že byl jednou ze tří až čtyř osobností, které po celý život nejvíce ovlivňovaly jeho myšlení. V článku v Irish Times z roku 2006 Klaus píše o tom období jako o velmi důležitém pro formování svého současného ideologického myšlení. O několik let později, když jsem se vrátil ze Spojených států po studiích na Harvardu, došlo ke dvěma událostem, které na mě měly rozhodující vliv. Za prvé, Kniha Americká výzva od Žána Žaka Servanšrejbra, ve kterém byla předložena teorie, že Evropa prohraje s USA, protože evropské metody řízení jsou horší než metody USA. Za druhé, a to je relevantní pro Irsko, že Evropa 6 se stala Evropou devíti. Tyto dvě události zaměřily Klause Švába na změnu ve správě a řízení obchodní a občanské společnosti. V roce 1967 Klaus Schwab oficiálně vstoupil do švýcarské ekonomiky s úkolem realizovat fúzi společnosti Sucr a Eschevis a vytvořit ziskovou alianci s Brown Bavary a dalšími. V prosinci 1967 promluvil na akci v Curychu mimo jiné před asociací zaměstnavatelů švýcarského strojírenského a kovoprůmyslu. V prezentaci správně předpověděl význam využití počítačů v moderním strojírenství. V roce 1971 budou výrobky, které dnes ještě nejsou na trhu, pravděpodobně představovat až čtvrtinu prodeje. To předpokládá, že společnosti systematicky zkoumají možný vývoj a identifikují mezery na trhu. Dnes má 18 z 20 největších společností v našem strojírenském průmyslu plánovací oddělení pověřená takovými úkoly. Samozřejmě každý musí využít nejnovější technologické úspěchy a počítač je jedním z nich. Mnoho malých a středních podniků v našem strojírenském průmyslu jde cestou spolupráce nebo využívá služeb speciálních poskytovatelů služeb, včetně zpracování dat. Počítače a dataj jsou považovány za důležité pro budoucnost, řekl před více než 50 lety Šváb. To se odrazilo v reorganizaci Sulce service a v moderní webové stránce té doby v roce 1968 uvedla. Činnosti materiálového inženýrství jsou zesíleny v a tvoří základ pro produkty lékařské techniky. Začíná se objevovat zásadní změna ve strojírenské společnosti na technologickou skupinu. Schwab prokazatelně pomohl proměnit Sulce Ešervis v technologickou skupinu rychle směřující do high-tech budoucnosti a tím položil základ pro výrobu zdravotnických prostředků. Ty předtím nebyly cílem Sulzer a Ešervis. Eugen Schwab, již před válkou známá osobnost v Ravensburgu jako generální ředitel společnosti Ešervis, se stal prezidentem obchodní komory v Ravensburgu. V roce 1966, kdy byl založen německý výbor pro železniční tunel ve Splügenu, definoval založení tohoto výboru jako projekt, který vytváří lepší a rychlejší spojení pro velké kruhy v naší společně rostoucí Evropě a nabízí tak nové příležitosti pro kulturní, hospodářský a sociální rozvoj. Analýza mě dostupných dokumentů dovoluje předpokládat, že touha švábů po kontrole má neurotický původ se všemi potřebnými charakteristikami. Švábové seděli na jehlách, aby utlumili a skrotili úzkost snahou o realizaci svých kontrolních ambicí na základě přesvědčení, že jejich vize je brilantní a dobrá pro svět. Ale bez ohledu na to, v co a věřili a dnes věří Klaus Schwab, Hlad a žízeň po kontrole představují patologický úzkostný výraz. Ten nedovoluje závislost na svobodné vůli jiných lidí, proto se snaží porazit i již tak silně omezenou svobodu člověka. Jakým způsobem se o to snaží? Nabízím příklad jako vysvětlení. Technologický pokrok v Sulce Echewis nebyl jediným vylepšením, kterého chtěl Klaus Schwab dosáhnout. Jeho cílem bylo a dodnes zůstává změnit způsob, jakým společnost přemýšlela a přemýšlí o stylu vedení. Šváb a jeho blízcí spolupracovníci prosazovali firmní filozofii, která má umožnit všem zaměstnancům přijmout potřeby motivace a poskytnout flexibilitu a agilitu doma. Například v letech 1969 uspořádali švýcarští podnikatelé Giganti. Akci nazvanou Tiskový den strojírenského průmyslu. Akce byla zaměřena na otázky podnikového managementu. Šváb mimo jiné řekl, že společnosti s autoritářským stylem vedení nejsou schopny plně jednat na základě lidského kapitálu. V tomto duchu Šváb vytvořil firmní kulturu, která pomohla Pretorii vyrobit šest jaderných zbraní a částečně se stavit sedmou. V oficiální zprávě NRP jménem švýcarské federální vlády Peter Hack vysvětlil, jak společnost po fúzi známá pouze jako Sulce AG dodala jeho africké vládě životně důležité komponenty a našla důkazy o roli tehdejší BRD při podpoře rasistického režimu. Odhalil také, že švýcarská vláda věděla o nelegálních obchodech, ale tiše tolerovala. Zatímco některé z nich aktivně podporovala nebo je jen polovičatě kritizovala. Hagova zpráva byla schrnuta v práci nazvané Švýcarsko a Jižní Afrika 1948 až 1994. Závěrečná zpráva NRP jménem Švýcarské federální rady a publikována v roce 2007. Ale zpět k WEF. Světové ekonomické fórum vzniklo v roce 1971. Předtím napsal mladý šváb Evropské komisi a požádal jí o pomoc při zakládání nekomerčního think tanku pro evropské obchodní lídry a nabídl ji převzetí patronátu. Evropská komise vyslala francouzského politika a komisaře EU pro hospodářské a finanční záležitosti Raimunda Barého jako intelektuálního mentora fora. Po odchodu z Escherwiss Schwab organizoval v Davosu dvoutýdenní konferenci pro obchodní manažery v roce 1971. První zasedání VEF, tehdy ještě nazývaného European Management Symposium bylo na světě. Zúčastnilo se o cirka 450 účastníků z 31 zemí, většinou manažeři evropských společností, politici a američtí vědci. Projekt organizovali Klaus Schwab a jeho sekretářka Hilde Stoll, později jeho manželka. Symposium nebylo podle spisovatele Ganga J. Aratmana originálním nápadem. Ten napsal v roce 2018. Duch Davosu Klauze Švába byl také duchem Harvardu. Nebylo to totiž poprvé, kdy byla v Davosu podobná konference. V letech 1928 až 31 se konaly v hotelu Belvedere tzv. Davoské univerzitní konference. Spolu založil je Albert Einstein a jejich pokračování znemožnila velká hospodářská krize a hrozba války. Podobné podmínky pandemie, hospodářská krize a hrozba války na Prahu dne si vynutili zvláštní výroční zasedání VEF v Singapuru v srpnu 2021. Výroční zasedání bylo prvním globálním summitem který se zabýval výzvami spojenými s pandemí a položením základů pro inkluzivnější a udržitelnější svět. Zasedání mělo přivést lídry tváří v tvář, aby se zaměřili na řešení nejnaléhavějších výzev doby. Samit globálního vedení vyžaduje účast všech globálně zaměřených stran, tak nějak to řekl Klaus Schwab a dodal. Zvláštní výroční zasedání v Singapuru v srpnu poskytne místo pro setkání vedoucích představitelů podniků, vlád a občanské společnosti, aby se zabývali kroky pro globální oživení. Takže nic nového pod sluncem, písnička je známá. To ale nelze tvrdit o podporovateli VEF. Římský klub. V příspěvku předem zmíněný klub byl založen v roce 1968 italským průmyslníkem Aureliem Pečiem a skotským chemikem Alexandrem Kingem během soukromého setkání v rezidenci rodiny Rockefellerů v krásném sídle v Bellagiu v Itálii. To mluví samo za sebe i proto, že není pochyb, že po založení VEF nejvlivnější skupinou, která propagovala VEF sympózia, byl římský klub. Tento mozkový trast vědecké a měnové elity té doby v mnoha ohledech i dnes odráží cíle VEF a je odhodlán prosazovat globální model vlády vedený technokratickou, nevšak politickou elitou. V posledních letech Elita římského klubu a Světového ekonomického fóra často tvrdila, že metody kontroly populace jsou nezbytné pro ochranu životního prostředí. Není proto divu, že Světové ekonomické fórum využívá klimatické a environmentální otázky, včetně Velkého resetu, k prosazení nepopulárních politických rozhodnutí ve stínu fiktivní demokracie. Technokracie nahrazuje politiku Technokracie ve své podstatě ekonomickým systémem nikoli v politickým. Jedná se o nepřirozený, neorganický systém, který vyžaduje nepřirozené prostředky pro provoz a údržbu. Obecně známé cenové mechanizmy, nabídka a poptávka, volný obchod a další jsou v technokratickém systému modifikovány nebo zaměněny založením na energetických zdrojích. Ty v důsledku diktují typy výrobků, které se musí vyrábět, kupovat a spotřebovávat. Technokratický systém proto vyžaduje rozsáhlý dohled, kontrolu a technologie, které lze řídit umělou inteligencí. Energie a její zdroje v podstatě nahrazují i koncept peněz jako komodity. Kdo má zdravé oči a rozum, vidí a ví, o čem píši a co to znamená. Na toto téma a proč VEF představuje instrument technokracie a Klaus Schwab není politikem, ale technokratem, jsem před léty psal a přednášel. VEF a Římský klub, Klaus Schwab a Globalisté, vlastníci platformy, vystupují jako páry ovlivňující politiku, jako málo kdo jiný, a širší veřejnosti známý. Proč? Technokracie se totiž objevila v roce 1930 během Velké hospodářské krize, přežila světovou válku a stala se mocnější než politika a nemá s demokracií v programovaném smyslu slova nic společného. Proč? Protože autory technokracie jako systému byly mozky vědců a inženýrů, a technokratický systém vyžaduje sociální inženýrství ke svému fungování a kompetence, které nejsou vlastní politickému systému a politikům, především těm rychle vzdělaným bez životní zkušenosti, s korumpovaným pocitem fiktivní moci, osobní neodpovědnosti a penězi. V technokratické ekonomice totiž existuje potřeba spotřebitele nasměrovat třeba i násilně, aby konzumovali to, co systém vyžaduje, ne to, co konzument potřebuje. Pro žádanou konzumaci je především potřeba vymít mozek, to je změnit jeho kognitivní funkce. Proto mnoho let se zmiňují o kognitivním kapitalismu. V důsledku i toho mála uvedeného se podle Švába objeví společnost, ve které jsou lidé sloučeni se strojem a umělou inteligencí, jako vedlejší efekt se očekává extrémní dlouhověkost, neli nesmrtelnost prostřednictvím technologických prostředků, popírání potřeby duchovních hodnot a myšlenek spojených například s přežitím duše. Technokrat nevěří v nelokálnost vědomí. Kdyby se pouze pokusil věřit, začal by současně nevěřit. Technokrat si myslí, že prostřednictvím technologií a umělé inteligence bude možno nahradit Boha a přeformátovat přirozený řád lidstva umělými životními formami podle jejich plánů a představ. Technokrat věří, že je lepší, vyvinutější než my ostatní. Proto si bere do rukou právo rozhodovat o osudu lidstva, o nás, bez nás. Odmítá představu svobodné vůle. Zmiňuji se o těchto výzvách, protože je to naše vina, že nechápeme a neuvědomujeme si, proč si technokrat nemyslí, že zbavuje člověka svobody a schopnosti rozhodovat sám za sebe. Tesalena píše v The Mint of Technokrat What drives them? Pro technokrata je lidská bytost nedokonalým strojem, skromným pytlem na maso, který je ovládán softwarem, který je produkován v mozku. Technokratova chápání života je založeno na velmi primitivní, lineární vizi, je bez duchovního tajemství. To je volný překlad autora. Krátce a jinými slovy formulováno, silou, která pohání mysl technokrata, je emocionální potřeba totální kontroly, odstranění základních funkcí států to je stresní, daňovou a ochranou a neschopnost zvládat pocit nejistoty a neurčitosti v kombinaci s patologickou nedůvěrou k ostatním lidem obecně. Technokraté kompenzují emocionální chudobu fiktivními úspěchy, které jsou ve skutečnosti a mnohdy založeny na krádeži výsledků vyplývajících z práv lidí se svobodnou vůlí. Touha technokrata po kontrole má prokazatelně objektivně neurotický původ. Dopředu ke světlým řídkům s neurotiky nedojde k velké válce a k pohřbu tradiční politiky.